Čus lidi, já vás jmenuji Živinejka a dneska další pokračování na Spidermana 2. Dneska lidi budeme pokračovat dál, kde jsme vlastně víceméně skončili úplně totálně minule. Dneska budeme hrát totiž za Milese a musíme jí teda evidentně pomoct asi s něčím naší mamce, nebo jeho mamce, ne mojí mamce, no chápem se, prostě jsem celkem zvědavej, co se dneska reálně jako bude dít, jako jestli se třeba nějak tady zase neobjeví nějak náhodou třeba Harry a nebude tady dělat nějaký krkolobný věci právě s tím svým Venom suitem, který jsme viděli minule, ten byl velmi hodně zajímavý. No ale celkově jsem docela zvědavý, co se dneska ráno bude všechno dít. Pokud se vám dnešní videjko bude líbit, tak budu moc rád, když hodíte samozřejmě like, jako vždycky. Mrkněte se ještě tak samozřejmě do popisku videjka na merch, anebo se ještě tak můžete mrknout na můj Instagram a hodíte mi tam follow. A já už to lidi nebudu zdržovat. Jdeme krásně k nám domů, objevil Mysterium. Počkej, cože? Co jsem to? Já jsem fakt našel další Mysterium! Kámo, já jsem to reálně říkal, že opravdu to budou jako vedlejší mise, bez legrace, no a jsou to, no dobrý, no, tak s tím jsem trošku ani nepočítal. Jo, musíme se převlíct, prostě převlíkni se Milesy a jdeme to. Miles. Hey, Ma. Ven, siéntate. I just wanted to check in. See how you're doing. ¿Todo bien? Fine. Everything's good. Okay. It's just a lot right now. So much to take care of in the city. Super stressed about my college essay. Pete's busy doing other stuff. And Lee. Lee is still out there. Doesn't that bother you? Of course it bothers me. But I'm committed to making this community better. I've got to let go of things that don't serve me and focus on where I want to go, not where I've been. ¿Entiendes lo que te digo? Yeah. But Lee? I can't just let him go. Angela, I'm gonna have to call you back. No, how can you be locked out? You have a key. Oh. No, I understand the urgency. Let me make some calls. Okay. Mom, do you need me to go? Didn't you just finish telling me how busy you are? Yeah, but I always have time for my community. Takže musíme jí teďko pomoct nějaký tý Angele, nebo jak to mám jako reálně chápat? Asi nejspíš. No, kam jdem? OK. She's the curator and she's trying to give a prospective donor a private tour. But the security system locked her out. Whoops. Angela lined up a bunch of items for a new music exhibit, but funding fell through. And if this donor doesn't cover the costs, the museum might have to close. To je hodně špatný, no. Toto musíme nějak jako vyřešit, musíme otevřít ty dveře, to je velmi důležité. Ale já mám taky blbej dojem, jako aby se tam náhodou neobjevil ještě třeba Kraven, nebo něco jiného, že jo, klasicky, že prostě se tam něco podělá. No nic, jdeme teda mu dát jako teda sem a jdeme to tady nějak teda otevřít. Jsem passionate about preserving the musical heritage of this community. But how can I donate to a museum where the security system isn't even functional? Darren. I hear your concerns, but I assure you this museum will be... Spider-Man. Oh, thank God. The system's locked us out and it's not responding to any input at all. Let's see if I can figure out what's wrong with it. Tak jo, co s tím teda ale máme teda pořešit? Řídící panel, počkej, můžeme sledovat teda kabeláž, tak to bude někde teda samozřejmě tamhle nahoře, takže pojďme teda se dostat tamhle nahoru. A kde to bude někdo? Kámo, úplně někde na druhé straně, počkej, tak to bude tamhle?
Jo, tady, hele. Dobře, počkej, já se vám musím přitáhnout ke stěně. Ježiš, vážně, budu zase jeďko za tohohle robutka. Co jsou ti lidi zač? Počkej, nějaký zločinec tam je, kámo. OK, tak s tím se trošičku jako nepočítal, ne, že ne? Co je tohle? Co s tím mám udělat? A takhle, no máte jenom takhle zastřelit, dobře. Sledování kabeláře je furt stále dobrý. Přesně, musíme další ty boxy ještě nějak do pořešit. Hey, Miles, I checked in with all the feast shelters. No one has seen Martin Lee. Thanks. OK. Can't believe I let him get away when I could have. You know? Could have what? Made sure he didn't hurt anyone else. Right. Well, don't worry. I'll keep looking. Must be some valuable stuff in here. These guys seem like pros. Jo, takže já jako pokud to teda chápu dobře, tak právě ty týpci právě chtějí asi tady něco prostě ukrát, no, nějaký ty cennosti, když je to nějaký teda to muzeum, že jo, logicky. Takže prosím tě, vytáhni to, jasně. Zalep to, jedno, druhý, super. Vážně jsou tady ty týpci. Já budu muset asi odlákat, co? Běž támhle. Kurňa! Kurňa, oni dostali! Já se to vykašlu. Ne! Robůtek umřel. To je hodně špatné. Dobrý, musíme to nějak teda prostě pořešit, jo? Budu muset teda tamhle střelit do těch věcí. Jedna. A druhá. Skvělý. Tak a teďku to podle mě můžeš úplně totálně na pohodu obejít, jo? Doufám. Prosím, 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 prosím. Dobrý, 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 nikdo si mě nevšímá, nikdo si mě nevšímá. Dobrý, jsem dal. Tak jo, tady máme teda dalšího týpka. Na záchodě. Já musím kudy, já musím tamhle tudy. Přes ventilačku, která je nahoře, jak si zimě srandu? OK, tak jinak. Já budu muset asi střelit tamhle do toho záchodu, aby on teda šel právě jako na záchod, že jo? Takže hele. Udělá to něco, kámo, počkej. On nic neudělá! Tak co to je? Dobře, tak já půjdu asi tudy. Hej, kámo, to fakt nic neudělá. Jo, já to musím jakože spláchnout a on to právě jako... Jo, takhle. Ježišmarja. Dobrý. Dagu. Kurňa. Vidí mě! Už mě nevidíš? Nevidí mě. Nevidí. OK, tak já ještě spláchnu asi tady ten záchod, jo? Bude to nejjednodušší, co může být, jo? Bum. Druhý záchod. Budeš tam? On je furt otočený nějak. OK, tak já to vykašlu. Ježma, kámo, tak tohle to bylo nechutný, jak jsem to viděl. Reálně, jak jsem se viděl v tom zrcadle. Get you ready for college. Ma, so. I'm going into music tech. Computers are my instruments. Music starts with a human, their instrument and their soul. When you're mixing or sampling, you have to listen close and capture that soul. Jak to hraje? You can't do that. You know how old you sound right now? Old and wise, you mean? Bože můj, no jo, máma prostě chce jenom, aby prostě se dobře učil, no, nebo jako měl dobrou školu, což já se nedíbím vůbec, no. Ale dobrý, pojďme tady to teda se odtrhnout, takhle, prosím tě, střel tady do tohohle zařízení a sem. A je to hotový, podle mě. To je všechno. Ještě jeden? Díky, já už jsem, tady já to koukám, jo, to vede odsud možná, aha. Dobrý, a já už jsem myslel, že odsud už to teda jako nikam nevede, dobrý, tak... Tak ještě jdeme teda zprovoznit právě ještě jeden poslední, teda doufám, že poslední. Tam jsou týpci, kámo. Máte přímo tam u nich. To si děláš srandu, jak se mám dostat teda tam na tu druhou stranu, tyjo. Víte vy co, já to udělám asi tím, s tím, že já půjdu asi tady tudy. I když tamhle potom půjdem někam jinam, koukám, no.
Tak nic, no tak já doma takhle prostě tady budu takhle se vznášet, potom teda spadnu dolů a prostě doma tam na fera prostě proběhnem a nikdo mě neuvidí, jo, bude to dobré, nikdo mě nevidí, halo, tak prosím tě vylez, ne, vylez, tak, kurňa nevyleze na to, tak dobře, zkus teda, ježišmarja, teďko jsem se zaseknul. Vylez, kámo, nějak si stanu, že já tam nemůžu takhle vyjumpnout, počkej, tak odsud, jo, tady by to možná mohlo fungovat, pojď, yes, jsem tam, tak a teď se dostanu tady k tomuhle tomu, jo, aby mě teda samozřejmě nikdo neviděl, takže, piano, kdo to udělal, ne asi, no, bych se podívat schválně, tam máme bubny, a tenhle třetí, ten se otočí kdykoliv, pokud teda dobře to tak chápu. Takže já teďko půjdu tudy. Tak. A prosím tě, doufám, že se ten týpek prostě neotočí, jo, teďko. Hele, pojď. Dělej. Se divím, že si tohohle nevšimnul. Ne, jedno mi chybělo. Ježišmarja, kámo, jeden podělaný výstřel, já se to vykašlu. Musím se fakt zbavit tamto jednoho týpka, jo. Nějak se ho prostě musím zbavit. Tak jo, jsem zase zpátky na stejném místě, co jsme byli předtím, a já teda tam zase vystřelím do těch bubnů, počkej. Hop, bubny, piano, a ještě tady jsou tohoto. A takže teďko půjdou všichni tři, okej. No tak teďko by to rádi mohlo teda fakt jako vyjít, takže doufám, že to teďko vyjde. Pojď sem. Tak a odstřel to. Podem. Makej. Skvělý, tak to bychom tam měli. Jedno. Druhý, třetí, mám to. Super. Spider-Man, the front door's finally open. But there is a bunch of stuff missing. It's all up back in the loading dock. Spider-Bot to lidi dokázal, velmi dobré. Neznámej volající, jako vážně. OK, musíme teda tyhle ty týpky teda ještě mu teda nějak dostat. Buď teda rovnou na ně teda jako naběhnu, nebo jak to jako vidíte. Já si samozřejmě můžu hodit takhle tyhle ty... Já teda asi budu muset na ně naběhnout, co? Jo, asi budu muset, protože oni tam má na fera furt na sebe všichni koukají, takže... Co teď? Likvidá se spotřebu. Pojď sem. Čauko, prostě na fera, tak tím začneme. A čauka, ale ve vzduchu, jo. Již máte týpek nějaký silnej. OK, tak s tím jsem třeba rádně nepočítal, že teď se tady objeví nějaký takovýhle týpek, takže jo, jdem na ně. Kurde, ten silný týpek je tady furt neustále. OK, pojď, počkej. Boom. Nice, tohle týpka dostan. Pojď. OK, mám ho. Slep se. Měl se přilepit, kurňa. Skvělý, oni tam začali střílet sami do sebe, tak vy jste retardí, hej. Tady je přilepenej, skvělý. Vyni se. Dobrý. Pojď sem. Nice. Dobrý, tohle máme taky pořešenýho, tak alečko. Jeden, druhej. A tyhle ty už nějakým takhle dořešit, jo, už to bude easy. Pojď sem. Pojď. Ten silák je vždycky úplně hrozný problém, mi přijde. Pojď, slep ho. Skvělý, co to je ten? Slep ho, díky. Ale ne, nic takovýho. Pojď, no tak. Dobře, léčení. Dobrý, kurňa. Dobrý, slepíš ho pořádně už konečně. Teď ho zmlač. Kurňa, bože. To je nemožný, počkej, tak jinak. A ještě dáme, hlavně mi přijde další kurňa. Jak jako, že mi ujíždíte, to si děláte ze mě legraci? OK, počkej, Venom Mega Šlech, cože? OK, to je ten výbuch té elektřiny kolem nás, to je hodně nice. Takže, počkej, jestli výbušný útok, spustit jej můžeš poté, co se tvůj ukazatel Vegon Mega Šlehu doplní, pokud čistí s tím. Jo, takže to máme teda tamhle nahoře nově.
Dobrý, musíme tyhle ty týpky teda teďko momentálně teda jako nějak dohnat, takže to bude docela boser, protože oba dva teda jedou jiným směrem, takže doufám, že to nějak zvládnem. Rychle, prosím tě, musíš lítat, jo, hlavně, jo. No, doufám, že ti neutečou. No má, už to úplně totálně vidím, že mi za chvilku zdrhnou. Já musím se hlavně vyhybat, kurňa! Ježíš Maria, můžeš začít za nima zdrhat? Počkej, já už teda, než ne, já už vidím jenom jeden ten náklad, jak už ráno vidím, takže to je docela špatný. Ten jeden mi tím pádem utekne. Vyhni se tak, pojď. Ježíš Maria, dojdi za ním. Musíš se k němu nějak rychleji dostat, kurňa. Jako, reálně, možnost, pojď. Cože? Váže, takhle budete po mně házet takovýhle různý věcičky. Ježišmarja, pojď, vyhybej se, a teď. Ježišmarja, můžeš se vyhybat normálně, Milesi, bože můj. Hop, vyléči se. Dobrý, mám to. Dobrý, dva týpci down. A tyhle ty jsou taky down, teď musíme zastavit to auto. Dobrý, on to zastaví sám, tak dobrý. Funky drummer. They only recovered items from one truck? What a mess. Sorry, Angela. This is a deal breaker. No. There goes our best hope for a big donor. There's still the fundraising gala. If we don't find that second truck, there is no exhibit. Without an exhibit, there is no gala. Without a gala, the museum will have to close. That won't happen. I promise. Here. This belonged to Clyde Stubblefield. Ooh, the original funky drummer. Do you know how often his rhythms were sampled? He was so influential, a direct line from funk to hip hop. Thank you. And don't worry. I'll find the rest of those items. Thank you. I should check in with Pete. Kámo, tyhle ty přechody mezi dvěma Spider-Manama jsou tak extrémně super. Hey bro, you have a sec? Of course. Harry's calling. Co se děje? Catch up later? Už zase volá Harry, jo? Sure, man. Later. Hey, Pete. I'm at EMF. No sign of Doc Connors yet, but I could use an extra set of eyes. On my way. Have you heard anything from MJ? You said she's stopping by his house, right? Nothing yet. She told me she'd call when she got there. Let's hope he's just taking a sick day. Yeah, definitely. I'm gonna check her office. Just come by when you can. Okay, dobře. Jinak by the way, všimli jste se lidi toho, že teďko to, co jsme udělali teda s Milesem, takže se nám přetavilo v další vedlejší mise. To je takových vedlejších misí. To je úplně šílený, jako bez ohledu, neříkal bych, že tady bude tolik vedlejších misí. Ale zároveň jsem koukal, teďku tam se mi teda odemkla další Prowlerová skrýž, což je docela fajn. By the way, já se akorát podívám na mapu, kde já se mu teďko nacházím. Já jsem teďko v lokaci, ve který jsem ještě nebyl vůbec. Aha. Já jsem ve čtvrtě, ve který jsem vůbec totálně ještě nebyl. Dobrý no. Já si říkám, že když už jsem teda u toho Prowlera, tak bychom se na to rychle ještě rádi mohli ještě mrknout. Protože, tam je dole ještě bedínka, takže já tu bedínku ještě si seberu. Protože já už dneska lidi na další tu hlavní misi nepůjdu. Já to vám rovnou jako říkám, nepůjdu. Já bych ještě dneska udělal teda další vedlejšáky, aby jsme si ještě takhle jako něco dneska jako ještě splnili, chápem se. Protože
No, jako hodilo by se to prostě, abychom si mohli udělat samozřejmě třeba do budoucna nějaký ten novej oblek. Já vím, že vy jste mi teda právě psali, abychom si odemkli vlastně oblek se Spidermana, ten futuristický, jo. Vlastně tenhle ten, že chcete po mě, abych si ho odemknul. Takže pokud si ty pokud to chci odemknout, tak potřebuji vzácný technologický díl, takže bych měl udělat další vedlejší mise. Prostě musím je dělat. A dokonce koukám, že tady mám ještě nějaký ten elitní oblek, ten se mě teda taky hrozně líbí, ale ten se teďku odemykat teda samozřejmě nebudu. Jdem teda si teďku to teda přepnout teda na Milese, aby jsme teda udělali právě toho tu Prowlerovou základnu. A jsem celkem jako zvědavej, kde se to teda samozřejmě bude nacházet. Jako slyším to tady někde. Kde by to mohlo být? Počkejte, teď už to, ne. Říkám, že to bude na druhé straně, kámo. Tady? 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 Já jsem úplně slepej, kámo. Kde by to mohlo být? Kde je ta základna? No, ten vstup dovnitř. Já bych řekl, že to bude tady to, ne? Ale, joha! Tak to bude někde, to budou ty dveře, ne? Tady to je! Mám to! Konečně jsem to teda lidi našel, reálně, jo. Jenom teda si říkám, tamhle to je analýza, jasně. Jo, já jsem si právě nebyl jistý, jak to mám právě. Jo, já to musím dělat takhle, jasně. Ok, ještě kousek. Když má to, to je vždycky úplně totálně voser, protože nikdy nevíte, jak dlouho to máte držet. Dobrý. Tak, a teď já musím předpokládám tady tudy nahoru. Zatáhnout za tuhletu páčku, tím se mi teda otevře tady tohleto. Máme generátor, ok, ale jedna plus tohle. Super. Co to napájí? Přesně, to máme něco tamhle teda dole, již má to vede někam totálně do řitě, kámo. Tamhle? Co to bude? To je další generátor, ten mám taky napojit? Pojď. A ten kabel... On je poškozený? Pojď. Super. Tamhle to vede, tamhle to zase nevede, bože můj, takže zase to oprav, děkuju. Dojdi nahoru, super. Teď to asi bude někde zkratovaný, že hele, tady. Díky. Ještě někde? Jo, tady ještě to je zkratovaný. Takže hop. To už je všechno, ne, ještě poslední, Ježíš Maria. Mám to. Otevřeli jsme tím pádem dveře, cool. Takže tentokrát to bylo úplně totálně jiný, než jsme to měli, že jo, minule. Hej, to se mi hrozně líbí na těch vedlejšákách, že většinou fakt jsou udělaný kompletně jinak, než to, co jste měli prostě minule, což je vždycky super. Takže máme další součástky. Co tam teda všechno bude? Byl tam nějaký tokeny, ty vzácný a takhle. Mám vzácný? Ne. Počkej. Podívej se na ten oblek, jestli teďko si už konečně můžeš teda odemknout. Počkej, tady. Jo, ty technologické díly jsem získal, takže pojďme si odemknout z černý oblek Spider-Man 2099 a ještě si rovnou vyrobíme i ty jiný... jiný styly, no tak ty kráso. Lidi, pro vás úkol do příštího dílu. Vyberte mi jeden z těch 4 stylů, jaký chcete, abych používal. Je to na vás, jo? Vyberte mi jeden z nich, protože já si nejsem jistý, jaký mám z nich používat, ale předpokládám, že budete chtít asi ten základní, že jo? No to uvidíme, takže to se uvidí příště. Nicméně, nemáme tady ještě kolem nás nějakou další vedlejší misi, zatím tady teda nic nevidím, ale... Myslím si, že tady teda určitě jako něco najdem. Máma nechala zprávu. OK. Takže máma se s náma teda jako chce setkat, pokud dobře chápu, jo. Sejrovej sandwich nikdy neodmítnu. Dobře, kulturní muzeum odemčeno, takže další vedlejší mise se nám teďko odemkla. Let's just say I had a New York City that no one else knew about. I used to tap into the stadium's mainframe and watch the games through my Prowler mask. What? No way. It was like sitting courtside for free 99. Maybe we can hold on to this Prowler discount. You know, at least during the season. No can do, Miles. Gotta get our nosebleeds like everyone else. Dobrý no. Já furt přemýšlím, jak se mám dostat tam za tím pavoučkem. Vůbec totálně nevím, jak se to mám dostat. Maximálně si říkám, že tam možná z té velké budovy by to teoreticky jako dávalo smysl. Já bych se tam právě totiž chtěl dostat za tím pavoučkem, protože ten pavouček... Jako taky ho budu muset někdy sebrat, že jo? A nechci to potom teda zase hledat někdy jindy, že jo? Takže prosím tě, vylez tady nahoru na budovu, má tam
vylez nahoru, ti říkám. Jo, nějak tam teda vylezem a zkusím teda tam odletět. Ha, ne. Blbě, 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 kámo. Musíš teďko sem. Tak, vylez nahoru. Tak, a teďko se musíme dostat přímo teda tamhle k tomu, jo. Takhle. Hop, a rovnou leč. Prosím. Jdu leč přímo tam k tomu. Jo, to bych měl zvládnout. Pojď, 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 pojď. Mamo. Jaký ten pavouček? Vulture. Nice. Hey, get this. It looks like these imposter spider bots are getting pinged by some third party. Like someone else is tracking them? Exactly. I just need to figure out who. Collect any others you can find. I need all the data I can get. Nice one, Genki. Got us one step closer to solving this thing. Zajímavý, takže nějaká třetí strana jako tady řeší nějaký ty spider boty. To je trošku jako divný, nebudu nic říkat, nicméně tady tohle jsme teda kompletně celý prolítli, já to ještě teda prolítnu teda z té druhé strany. Takže se musíme dostat právě na tu druhou stranu a nějak to tam teda projítnem. Jestli tam náhodou právě nejsou lidi nějaký ještě další vedlejší mise, jako prostě sorry, ale chci to projít, koukám, tam hlavně samozřejmě je bedínka, takže já si zase seberu bedínku a pak poletíme dál. Bedínku mám, skvělý, a pojďme se podívat rovnou na mapu, jo, já jsem teda koukám jako v jiný lokaci, ale já potřebuji teda jít teďko teda tím směrem, jo, hele, tudy, úplně totálně na pohodu a půjdeme takhle tady doleva. Počkej, to je lokace Hell's Kitchen, ale tady jsme byli, ne, mám takový blbej dojem, no asi nebyli, mám tady novej ten experiment, takže cool, tak aspoň nějaká další vedlejší mise se nám teďko odemkla, něco jiného tady ještě najdem, se tím to teda na to vůbec jako nevypadá, což mi přijde totálně strašně zvláštní, hele, další spider boat, kámo, počkej, to tak já se rovnou já vezmu, když už teda jako jsme tady teďko u něj, jo, já tady jako přistanu hezky tady na tomhle, tak, pomalu, jo, hele, myslím tě, tady jak se k němu dostaň a máš ho. Co to je? Rhino! Oh, nice! Very nice. Ten je taky hodně pěkný. Mně se strašně líbí, že jsou takhle designovaný. A jinak už skoro... Oh, lidi, my máme postup v Hell's Kitchen, že momentálně se sem můžeme portovat. A jak to jako mám jako udělat? Počkej, rychlé cestování třeba sem. OK, ukaž mi to. Oh, takže do jakýkoliv lokace v této lokaci se můžeme prostě jednoduše sem rovnou instantně portnout a tamhle koukám, co je tak další pavouček, tak já ho rovnou vezmu. Hej, tak to je mega super. Tohle to je ultimátní, tyjo. Kde je ten pavouček? Jsme někde tady, ne? Počkej, vylez nahoru. Vylez nahoru. Ježma, můžeš vylez... Miles, si bože můj, ty zase blbneš tady. Kde je ten pavouk? Já ho nevidím. To jsem tak slepej. Kámo, já jsem fakt tak slepej. Jo, on je tady! Aha, tak to řeknu rovnou, ne? Počkej, hop. Tak a seber si ho. Co to bude za pavoučka? Future Foundation. Nice. OK, takhle toto bychom reálně měli, lidi. Zároveň teda koukám, že v té lokaci už máme fakt jako docela velký postup, takže za chviličku si myslím, že budeme mít úplně totálně všechno tady udělaný, což na jednu stranu celkem čumím, když jsem tady skoro vůbec nic neudělal. Ale já bych to tady lidi asi dneska jako ukončil, jak na to chviličku teďko koukám. Možná to bude dneska ne nic moc extra záživný videjko, protože jsme v podstatě měli jako spíš vedlejší mise za Milese, ale byla to vedlejší mise stylem, že jsme jich se museli udělat, protože to bylo udělané jako hlavní mise, ale s tím já nic neudělám, že jo? Ale jo, já si myslím, že příště to bude zase extrémně zajímavý už jen z toho důvodu, že půjdeme zase za Petrem a za Harrym. Jo, a když tam máte oba dva, tak nikdy nevíte, co se stane. Já se prostě totálně bojím, kdy on se prostě fakt reálně stane tím reálným Venomem. Ani bych se nedivil, kdyby to bylo už příště, no. Ale tak to se uvidí. Samozřejmě, pokud se vám video líbilo, hoďte like a uvidíme se pozítří u dalšího pokračování. Tak zatím, čus.